Pohádka o tom, jak se veverka zeptala. Věříš Boha? Bylo nebylo, v jednom lese byla lesní školka a tam se scházela zvířátka z širokého okolí, aby se naučila moudrosti. Jedna veverka seděla ve škole moc ráda a vše nahrávala, každé slovo, kteří moudří učitelé řekli. Veverka byla výjimečná. Byla ze všech zvířátek nejstarší. Měla dokonce už sama malou veverku. Jednou se stalo, že nemohla chodit týden do školy, protože její malá veverka byla nemocná. Museli spolu odjet na dalekou cestu až na Ukrajinu, aby malá veverka měla potřebnou péči, na kterou by měli dostatek peněz. Byla to velmi dobrodružná a nebezpečná cesta. Celý svět a celý les totiž věděl, že na Ukrajině je válka a umírají tam lidé i zvířátka. Zvířátka v lesní škole měla o veverku a její malou veverku strach. Všem ve škole moc chyběla a nikdo nebyl schopen nahrávat slova, která moudří učitelé řekli. Jaká radost ale byla, když se veverka vrátila zpět do lesa a zase seděla na kousku svého mechu vedle síkorky a srnky. Na veverku se ráda obracela ostatní zvířátka z lesní školy a žádala ji o pomoc a ona jim vždy velmi ochotně pomohla. Když škola skončila, byla zvířátka od sebe hodně daleko a stýskalo se jim. V jednom docela obyčejném dni se stala velmi zajímavá věc. Tedy nebyl to vlastně obyčejný den. Žádný den není totiž obyčejný, protože každý den je úplně novým dnem, novým dobrodružstvím a skrývá svá tajemství a také přináší nová překvapení. Třeba jako když veverka poslala krátkou zprávu Berušce. Beruška měla velkou radost, že jí veverka napsala zprávu. Jednak proto, že si na ní vzpomněla a jednak proto, že si moc ráda četla zprávy od zvířátek ze školy. Jaké překvapení jí však čekalo, když si ji přečetla. Zpráva od veverky byla vlastně jedna věta s otazníkem na konci. Říká se tomu otázka. Beruško, jestli tomu správně rozumím, ty věříš v Boha? Beruška si zprávu přečetla poprvé a po druhé a pak ještě po třetí. A pak seděla a vrtěla hlavičkou a mávala svými malými tykadýlky a přemýšlela tak usilovně, že i krovky roztáhla a na chvilku se znesla nad zem a pak se snesla zase k zemi. Proč se mě veverka asi ptá, říkala si Beruška. A tak se jí hlavičkou honilo mnoho otázek. Možná má nějaký úkol do školy. Možná bude chtít s Beruškou dělat rozhovor o duchovních potřebách. Možná, že uvěřila v Boha. Možná, že Beruška není dost věřící. Možná. A pro samé otázky Beruška zapomněla na zprávu odepsat. Honem se tedy rozhodla a napsala odpověď. Veverko, ano, to ano, věřím v Boha. A zprávu odeslala. Dlouho nedostávala Beruška od veverky odpověď. Celou dlouhou půl hodinu. Celou tu půl hodinu myslela na veverku a na vše, co spolu v lesní škole během roku prožili. Jak se statečně učili a překonávali strach ze zkoušek. Jak se veverka vždy dokázala podělit o své nahrávky. Jak se veverka vždy dokázala podělit s ostatními zvířátky, když něco potřebovali. Jak vždy byla ochotná pomoci. Jak měla vždy pro každého laskavé slovo a úsměv. Jak chodila do práce. Jak se starala o malou veverku. Beruška si povzdechla. Ach, jak mám veverku ráda, tolik mi přirostla k srdci. Ale v koutku svého srdce jakoby nalezla malou obavu, jestli se veverce neděje nic zlého.
A v tom jí veverka právě odpověděla. Milá Beruško, mohla by ses prosím za mě a za malou veverku modlit? Čeká nás daleká cesta, na Ukrajinu, do města, kde se válčí, a mám strach, aby se nám nestalo nic zlého. Budu ti moc vděčná. Beruška neváhala a hned veverce odpověděla, že se za veverku a její malou veverku bude každý den modlit. Bude je nosit ve svém srdci a bude se modlit také se zvířátky, která ztratila svůj domov, své nory a hnízda a nemají kam hlavu složit a vědí, co znamená bát se o život. Protože Beruška měla veverku ráda, řekla si, že se musí pomodlit hned. Beruška zaťukala na dveře svého srdce, kde bydlí Bůh, a všichni, které má Beruška ráda, a řekla: Můj Bože, mám strach o veverku a taky o její malou veverku. Mohl bys prosím zařídit, aby byla v bezpečí a aby se jim nestalo nic zlého? Já bych je ráda schovala do svého srdce, řekla Beruška, ale oni musí jet teď na dalekou a nebezpečnou cestu na Ukrajinu, do místa, kde je válka a bojí se. V tu chvíli Beruška ve svém srdci ucítila obrovskou vděčnost, až ji z toho slza ukápla. A vnímala, že v jejím srdci bydlí Bůh a všichni, které má ráda, a také veverka a její malá veverka. Beruška věděla, že teď není na modlitbu sama, že se za veverku bude modlit se všemi svými přáteli, které nosí v srdci, se svými chudými zvířátky a se všemi, kteří stejně jako ona milují Boha. Beruška věděla, že ani veverka už není na svoje trápení a obavy sama. Pak Beruška roztáhla své krovky a vzlétla směrem ke slunci. Věděla, že se může na Boha spolehnout, že on stejně jako slunce prozáří každou temnou chvíli strachu a že s ním a jeho přáteli nemusíme být na žádné své trápení sami. A teď, děti, dobrou noc. A když si na veverku a její malou veverku vzpomenete, můžete se za ní pomodlit. Modlitba je veliký skutek dobra a lásky, které zachraňují a proměňují svět.